Co představenstvo Vaku Zlín skutečně udělá, nevíme. Pan Březík nám píše. Jakmile bude doručeno rozhodnutí Vrchního soudu v Olomouci a budou dokončeny jeho analýzy, přijme Vak Zlín prostřednictvím k tomu oprávněných orgánů adekvátní postoj a učiní kroky v zájmu společnosti Vak Zlín. Já jsem nemile překvapena, že teď budou zpracovávány nějaké analýzy rozsudku. Ten výrok rozsudku je znám už dlouhých 6 let. Situace, na kterou měli být dávno připraveni. Na každé valné hromadě se akcionáři ptají, kdy už převeznou zpátky provozování a zda jsou připraveni na situaci, která právě nastala po výroku toho rozhodnutí soudu. Tato zpráva je jenom podle mě pro matení veřejnosti. Vypadá dobře. Dostanu rozsudek, začnu dělat analýzy. Ale fakticky už není měli být dávno dlouhých 6 let připraveni. Pro mě to je jenom oddálení problému. Snahu zpochybnit a zvrátit účinnost rozsudku Vrchního soudu v Olomouci vyjádřil ve svém písemném sdělení prostřednictvím Moravské vodárenské i pan Bernard, generální ředitel Veolia Voda ČR. Citujeme. Samotný výrok nás jako smluvního partnera Vak Zlín AS překvapil. A to především proto, že v několika podobných případech již soudy rozhodly opačně a zejména nejvyšší soud zastává stran platnosti valné hromady konstantně stanovisko zcela opačné. Není to pravda. Nejvyšší soud nikdy valnou hromadu 34. neposuzoval. Je to falešně tvrzení, které se našimi oponentů často používá, aby zmátli zastupitele, ale nejvyšší soud nikdy o této valné hromadě nerozhodoval. Aby se diváci mohli sami udělat názor na to, jestli nejvyšší soud zastává konstantně názor opačné než dnes Vrchní soud, je třeba říct jednu věc. Vrchní soud měl v ruce rozhodnutí nejvyššího soudu při svém rozhodování. Odmítání usnesení Vrchního soudu v Olomouci pro Zlínský region pokračuje ve sdělení pana Bernarda tvrzením. Citujeme. Příkladem může být téměř totožný spor v Kladně, kde soud veškerá pochybení odmítl, včetně dovolání stejného žalobce. Tím žalobcem za obce a města je pan Novotný. V Kladně je v podstatě klasická ukázka toho, že historie se opakuje. Situace v Kladně nastala v podstatě půl roku poté, co nastala ve Zlíně. Je obdobná, to vám řekli správně. Probíhá úplně stejný proces rozhodnutí soudu, rozhodnutí Vrchního soudu, rozhodnutí Nejvyššího soudu a my argumentačně dokládáme pochybení soudu při rozhodování. Ve Zlíně jsme skončili až u Ústavního soudu a upozorňuji, že ve Zlíně Ústavní soud nám dal za pravdu. V Kladně rozhodl opravdu Vrchní soud, že valná hromada je v pořádku a my jsme na základě toho nakonec skončili u Ústavního soudu stejně jako ve Zlíně. A dá se s velkou pravděpodobností očekávat, že bohužel stejný proces i soudně poběží v Kladně. Důsledky, které ten systém nese pro občany i pro města, jsou ve Zlíně i v Kladně v podstatě totožné. A jestliže jednou už ten soud teďka došel k názoru při zohlednění všech důkazů, že je to protiprávní, tak si myslím, že ani v tom Kladně při zohlednění všech důkazů nemůže dojít k jinému závěru. Stejný problém se řeší na mnoha místech České republiky. Ať je to v Praze, Mariánských Lázních, Karlových Varech či jinde. Vymaní se české vodárenství z nadvlády Veolie? Pokud by se zrušil provozní model vodáren a převzali je nikoli kvůli zisku, ale jako službu veřejnosti, obce a města, pak by se to podařilo. Podrobný účet za hospodaření s vodou by přestal být obchodním tajemstvím. Občané by měli k jeho obsahu prostřednictvím jimi volených zastupitelů svobodný přístup. Veřejnost by věděla kam, za co a ke komu její peníze dorazí. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video
a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.